Ortofin ušní roztok slouží k pravidelnému čištění zevního zvukovodu u psa a kočky. Spolehlivě rozpouští ušní mas, čistí zevní zvukovod, zanechává vláčnou pokožku a příjemnou vůni. Jeho pravidelné používání napomáhá udržovat uši čisté a zdravé. Ortofin aplikujte přímo do ucha vašeho psa nebo kočky a opatrně ho vmasírujte. Nechte roztok chvíli působit a poté nechte vašeho mazlíčka, aby ho vytřepal z ucha ven. Pokud v uchu roztok zůstane i po vytřepání, tak ho odsajte vatou nebo tamponem. Nedoporučuji kocáti zbytku roztoku používat vatové tyčinky.